Tak ahoj, tady je Ahoj, Jakub. tady je Simča z Brna. A začal bych tím tedy, proč jsme si ten kurz vybrali, a to hlavně proto, že jsme se chtěli tak nějak odpoutat od povinnosti toho, aby jsme si hledali zaměstnavatele, a hlavní výhodu i to, že rádi cestujeme a chtěli jsme si najít práci, která by se dala dělat i na dálku, aby jsme nebyli vázáni vlastně na nějaké město, místo, zaměstnavatele, jak už jsem zmínil. Co nás asi tak nejvíc zaujalo na tom kurzu, tak si myslím, že byla ta část, která se věnovala sociálním médiím, jako byly Instagram a Facebook, což vede k tomu, že my jsme vlastně teďkom propagujeme, no. Hlavně teďkom sportovní spolky, což je jeden dětské centrum, kde propagujeme jak Facebook, tak i Instagram. Celkem myslím, že nám to jde, hlavně nás to baví a rádi bychom to dál někam jako popohnali, co a jak, takže stále sledujeme vaše videa a učíme se z toho, což teda nám hodně, myslím, že dalo. Takže jeden vedem to dětské centrum a pak máme ještě jeden spolek, který vedem, což je za naši univerzitu. A tam propagujeme zase tu univerzitu, různé sportovní akce, události děláme. Teď jsme dělali, že jo, nevím, to bylo v pondělí, tak jsme dělali badminton. Takže to vlastně propagujeme. No. Staráme o tu marketingovou propagaci tady těchto dvou organizací. To bylo teda k tomu, co se nám asi líbilo nejvíc. A jak jsme teďka zmínili, tak už si tomu tak jako věnujeme, zabýváme se tím. Momentálně to není tak, že bychom z toho měli nějaký příjem, jelikož plánujeme ještě v létě odjet do zahraničí naposledy, než skončíme studium, potom zahraničí bychom to chtěli rozjet nějak naplno. Za nás to je asi tak všechno, co se týče toho doporučení, tak já osobně už jsem to doporučoval několika lidem, jestli se přihlásili nebo ne, to nevím, na nějakou tu zpětnou recenzi jsem se ještě neptal, ale věřím tomu, že někteří z nich ano. A hlavně co chci, že ty praktické videa, co tam dáváte, to nám hodně pomáhá, že člověk to, jednou je to napsaný, ale pak najednou, když jdete do té praxe, my když to vidíme, tak je to úplně co jiného, dívá se na to jinak, učí se z toho hrozně líp. Jo, přidá hodnota tam rozhodně je.